Dobrý den, jsem rád, že jste si udělali čas na sledování Expresu města Hradce Králové, který právě začíná. Městská policie v Hradci Králové oslavila třicetiny. Hradečáci se mohou díky výstavě ponořit do historie strážců zákona. Do volně přístupné výstavy na hradeckém magistrátu přispěli sami četníci. Požádali jsme strážníky, kteří tady vlastně slouží už dlouhá léta a o kterých víme, že mají nějaký dobový materiál, aby nám pomohli sestavit expozici a tím jsme si vlastně připomenuli 90. léta. V expozici si mohou návštěvníci prohlédnout zbraně nebo sledovat vývoj uniform na figurínách. Když pohlednu do historie, tak vlastně můžete vidět, co tenkrát ti strážníci měli, že měli na sobě třeba pouhou tu bavlnu, která se nejenom sluníčkem a potom odbarovala, ale taky se připlácla potom na tělo a nešlo v tom vůbec chodit a nešlo se v tom sloužit. Je ale i čím se chlubit. Výstava třeba připomíná i to, že hradečtí strážníci jako první využívali osobní kamery a ukazuje i záslužné skutky, které vykonali. Asi před rokem jsem přijal 20 městských policistů, kteří defibrilátory, které zakoupilo město, zachránili několik desítek lidí, které ohrozila zástava srdce. Výstavu můžete navštívit v prvním patře levého křídla hradeckého magistrátu. Expozice je přístupná po otevírací dobu budovy. Pro Východočeskou televizi Nikola Dostálková. Průměrná mzda v České republice činí 40 086 korun, to je o téměř 1700 více než před rokem. Poměrně hluboko pod touto hranicí, na kterou dvě třetiny zaměstnanců nedosáhnou, jsou oba východočeské kraje. V Královéhradeckém je průměrná mzda 38 712 korun, v Pardubickém jen 35 385 korun. I přes nárůst cifer na výplatních páskách si ale lidé koupí méně. Reálná mzda po zahrnutí inflace v letošním druhém čtvrtletí meziročně klesla o téměř 10%. Ke svému běžnému provozu se vrátil 50-metrový bazén v Královéhradeckém krytém plaveckém areálu. Spolu s ním na standardní otevírací dobu najeli i další sportovní aktivity, jako je aquaerobik nebo páteční noční plavání. Technologickou přestávku ale bude mít od pondělí 12. září aquacentrum, které zůstane zavřené do konce měsíce. Zatím otevřená je slunná loučka. O jejím uzavření pro veřejnost bude rozhodovat počasí. Až do poloviny října se v Hradci Králové konají Dny ukrajinské kultury, letos vzhledem k dění na východě s trochu silnější symbolikou. Tu podtrhne třeba v sobotu 10. září koncert nazvaný Vděčná srdce s ukázkou ukrajinského folkloru a výtvarného umění. Jedním z pilířů akce bude také v sobotu 24. září ve Velkém sále Adalbertina 10. ročník koncertu Hudba mého srdce. Den předtím bude spisovatelka a novinářka Alla Větrovcová v Muzeu východních Čech mluvit o prvních dnech války v Kyjevě. Odstartovala generální oprava železného mostu Bailey Bridge. Most spojuje Malšovice a Slezské předměstí. Město pravidelně vyhodnocuje stav všech mostů. Právě most, který lidé překřtili na Klapák či Železňák, má vážné nedostatky. Tak jedná se o různé spoje a vůbec stáří toho mostu, rezivění a další. Rekonstrukce je rozdělena na několik etap. Probíhat bude tak, že se most úplně odveze, rozebere se na jednotlivé kousky, dokonce některé kusy budou skutečně vyměněny za nové, bude samozřejmě opatřen všemi možnými ochrannými a dalšími nátěry a pak se vrátí zpátky. Firma dále provede vyčištění mostovky, úložních prahů a upraví povrch konstrukce před nátěrem. Na základě hlavní mostní prohlídky, která proběhla v roce 2020, se ukázalo, že je nezbytné odrezit konstrukci a provést novou protikorozní ochranu, že je potřeba doplnit závlačky čepových spojů, dotažení matek spojů a provést sanaci železobetonových opěr a pilířů s cílem zajištění dlouhodobé životnosti celého mostu. Náklady na opravu 66-metrového mostu se vyšplhají na 18 milionů korun. Pěší a cyklisté si na znovu otevření mostu z roku 1944 počkají do března 2023. Do té doby mohou využívat náhradní trasu přes Orlický most. Z dnešního magazínu je to vše. Díky za váš čas a příští týden opět na viděnou.